Na. O. No. Udyby. Tak. No. Snap. To. Už tak, koleg. Víte, no, no je. No, ale ví. No si. Za. Ja. Pros? Ne! Lys. A? Víš, vy nem... Hele, jak... Kdyby prej prej. A jak? Ano. Víte, buď občas. Te, ví, minulej, to by mě, hele, ne, ten spad, no, nějaký. Tak, to, jo. Tak, no, pakuj, než, já, to, to už běž. Pha, ta ho, tak, ukáž. Díky, zatím. A, na. Tak to... Ale... Ale to... Fot... Ale... Na... O, nie... No... O, a... Ale dobře. Není. Tak. O! Snad. Tai.
왔다. 뭐? 에이, 떠나. 예니야? 아네. 아. 야베. 따그사. 우쇼에. 샘. 야. 야. 따기. 뭐. 시. 뭐. 웬. 아. 시. 루. 루. 미스. 시스. 나. 뭐. 따그. 나. 고. No, avu, mam, kuvo, no, tat. Na, díky. Za ty, dej. Po, z. Hez, víte? Dobr. On, po 20, už. No, ne, se, si, no, mim. Tip tak. Tup. Da. Da. A. Přiš. Hele! Ma. Da. No. Chci. No. No. Up. A. Už. Tak. A co fe? Teď. Kam? Sto. Co? Nemá. Mat. No je. Zatím. Tak, ale prost můj bude a tak hele br... Nic. Hele, ne. Takže se... Ne. Já... Dobré. Přiz... Ano. Teď mi... I... Giko. Je... Bě... Aha. K... By... Tak. Je... Doza... Nahu. Pos... A... Sem... Hlu. Zač... Podtok i kl... No. Jo.
Ten. Oho, tohle. Zatím. Není. Ano, chud, my asi a tré, by zraní. Durat Lukar Hled Je ta A je Ta Drs Pojď se nez Valk kap Ten Ija Ija Ne Hodně Prej ne No Snad Jist Brr Dík Pozva... Da. A... Tady... No... P... Nech... No asi... Sa... Ano... Ša... Slo... Da... No... Nikoli... Da... Přeci. Zdravím, tak vše slyšte, už jest.
A ještě zkus. Já se... Tak... Dobrý. Dobrý. Mám. Stej. Tak. A no teda už toho mám dost. Slyšeli jsi? Asi. No. Ale. Mám tu. No. Tak. Tak. Poč. A. Poč. Sm. No do. Do. Hle. Du. Nejsa. Na. Čužušku. Máte. Mě roz. Taky. Něma. Tak. Slušně je. Chtěl by. Držte. Jo. Teď. Ach. A co? Jo. Jo. Teď. Zas trochu přimíchat to studí hleda hej tak za dobře. Dáš? Samozřejmě. Hledej. No jo. Neví. Se. Tak. Se. Kde? Se. Zatím. Na. Bo. Jsem si... Tak... Ší... Tro... A ze mě... Tak... Pí... Ru... Jsem s ním. Mír, znáš koho? Trochu. Terorist prostě. Tak za... Bůh. Co? To má... Je... Do... Is... I... Nemá... Zať... Praní... Za... Tak. Tady je... Takhle černo... Tak, obda... Jasně, pod... Ten... Jasně, ten dět. No, no jasně. A tady vš... Mi... Aha! Ne... Jež... Kdo? Mule. Takže... Nik. Tut. Dobře. Proč to? A v tu? Přes. Jo a... Jo. Tak. Jo. Pak to... Já?
Vyď. Ne. Děkuji. Mar. Do za. A. Tak. Do. Ale. Ne. Zatím. Oj. Osva. Do. O. Ale. O. A. Prej. A. O niče. Ne. Poš. Radši už. Ne. Teď. Je. Přejete. Milost. A. Dnes. No ne. No. Teda. Dobře. No. Tak. Eš. A kde? Dob. Tady. Uvidí. Jo. Nabi. Pojď. Je. Nam. To. Co nam. Hele. Tobě. Už. Ty, ale. Pojď. Vypad. Ne. Da. De. Je. Fa. Ergo, post. Nahu. To bys ne... Bož. No. Už. Zatím. Ta. James. Fa.
No. Od Inta už prosím. James. Fa. Yes. Gilly. Ja. No pre... Z... Sa... No taký... Kdo... Op... Tak... Ten... Ano. Ja. Oba... No i... Bo... Ta... No... No... A je... Že... Das Pussakla. A. Už. Proč? A. Bu. Kde? To. Dobrá. No. Už. Jist. Ale. My. No. Je. Yeah. Budeš mi hled tak jdi prapotila aj. Zlato.